Mám v ruce studii Vysoké školy ekonomické tady z Prahy, která dochází k závěru, že šrotovné ne. A je tam také údaj o Slovensku. A sice píše se tam, že se neprokázalo, že by vliv na tvorbu DPH šrotovné mělo pozitivní, že spíše mírně negativní. Takže vy jste tady argumentoval naprosto obráceně, než k čemu došla tato studie. Já mám jinou studii, která říká, je to myslím z minulého týdne, je to oficiální studie statistického slovenského úřadu, která prokazatelně říká, o kolik stoupl hrubý domácí produkt, tedy výkon slovenské ekonomiky díky šrotovnému. To je oficiální údaj slovenského statistického úřadu. Díky šrotovnému na Slovensku nebo díky šrotovnému v Německu? Díky šrotovnému na Slovensku, pane ex-ministře. Tomu nevěřím ani vteřinu. Já jsem se ještě jedno a pana Urbana, jestli přemýšlel ještě o jiné možnosti, jak rozhýbat automobilový průmysl, aby mohl prodávat nový auták, jestli má ještě jinou variantu, než je šrotovný. No, jiná varianta momentálně není. Tak já vám jednu malou vám řeknu, pane Urbane. Je ta varianta taková, že všechny české autobazary jsou narvan autákama, který nikdo nechce. A z toho důvodu, že legislativa neumožňuje ty autáky vyvést do bývalých postkomunistických států východní Evropy. Dneska, když si někdo bude chtít tady koupit auto, tak narazí na takový problémy, že radši popojede o pár kilometrů dál, koupí se v Německu, naloží a přihlásí si v jakékoliv státě Evropy. A nemá s tím problém. Já myslím, že to není problém. To vám tam vysvětlím, pokud na to, ale já to vím, já to znám. Já s paní Lukovou se domluvím, že nebudu dále hovořit, takže nemůžu vám to tady rozebírat, ale já to téma znám, já vím, co tomu brání. Já to téma znám, já myslím, ty že to není... Ty v České republice jsou lacinější než ano, v Německu, ne, aby ne, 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 věděli to téma je jiné. Protože téma máme šrotovné, takže... To téma je jiné. Tady jde o to zjednodušit prokazování původu toho auta a tohle není česká legislativa, to je ta evropská. Ne, tedy, evropská jestli jde je o něco, jednoduchá. Evropa se bojí, aby se z Evropy neodvážely kradená auta. Ne, to vůbec není ten problém. Tam jde o to, že když v Německu nebo v Rakousku, kdekoliv státě Evropy si koupíte auto, dostanete do ruky technický průkaz, který je pro vás stupenkou na volný trh po celé Evropě. Kde to České republice, když jako Andýř budu chtít vykoupit auto, tak musím ten auták nejdřív na sebe dohlásit, dopojistit, ano, udělat tak, zákonu pojistku, udělat všechno a pak teprve můžu prodávat dál. Ale já jsem vás upozornila, že pořád dnes je o šrotovném, že prosím, jestli na to chcete odpovědět. Já jsem to řekl, že to znám, že obava je Evropy, že se budou více krást auta, která se budou dovážet někam mimo Evropu. To vůbec není ale pravda, to, co tady říkáte. To je nějaký argument, který je nepravdivý. Já bych se vrátila k tomu šrotovnému. Přece jenom, když jsme u oživení ekonomiky, přece je pravda, že to šrotovné, které bylo zavedeno v zahraničí, pomohlo našim automobilkám a lidé mají práci, vrátili si ty pětidenní prostě pracovní dny. Třeba to zachránilo opravdu spousta lidí od propuštění. Možná jo, ale ten člověk přišel domů, koupil si třeba to auto s tímto šrotovným, ale pak už nemá kam jít do práce, protože mezi tím jeho firma zkrachovala, protože zboží nikdo nekupoval, neboť kupní síla byla vyčerpaná autama. Já myslím, že tohle je naprosto jednoznačný a jinak nesouhlasím s tím, že není jiné řešení. Jiná řešení jsou, ale jsou bohužel obtížnější a nejsou tak populární k prosazování, takže se jim vyhybáme. Ale tak ho řekněte. To by bylo na dlouhé povídání, ale dělali jsme sezení klubu manažerů roku, kde byli špičkoví manažeři této země. Bohužel z politiků tam nikdo nedochází. Mělo by být v televizi zaznamenáno, takže bylo by potřeba se na to ale podívat. Ale jste ho neřekl, řekněte podstatu toho řešení. Stručně těch, si to můžete říct. Můžu to říct velmi stručně. Já budu rád. Třeba stabilní právní rámec podnikání. To je naprosto zásadní věc, aby podnikatel věděl, s čím má počítat. A není absolutně možný za normálního stavu věcí, aby se novelizovaly zákony, které ještě ani nezačaly platit. Tak to myslíte, že nás teď zachrání? No jistě. Ne, teď nás zachrání šrotovné, pane inženýr. Jistě. Tak pojďme, prosím, máme zde tedy reprezentanty občanů. Tak, pane mistříku, stále tedy... Použijete šrotovné, pokud ho tedy vláda zavede? Pokud ho vláda zavede, tak to zkusím. Protože zatím jako vláda to sice schválila, ale ještě to ne poslanci to přesně, schválili, ano, vláda to chce zavést. Vláda to chce zavést. Takže zde pánové vám to nerozmluvili? Ne.
Ne. Paní Tlachačová. Já určitě šrotovné nevyužiju a myslím si, že kdyby se vláda zamyslela, tak těch 30 tisíc za každé auto může investovat někam jinam. Tak. Do zdravotnictví, do školství. Tak ona je teď nemá. Ne, jenom já bych poprosila tady pana místopředsedu, to taky je, proč zrovna tady, abychom to uzavřeli do aut, ne do zdravotnictví, do školství. Já už jsem to řekl, zachová to pracovní místa zhruba v 70 firmách v České republice, to znamená 10 tisíce pracovních míst a není to dotace, je to jenom půjčka toho státu, která se vrátí formou DPH. To není ani vteřina pravda. Za prvé jsme, myslím, s panem inženýrem Majerem jasně prokázali, že prostě to DPH se zase nevybere nikde jinde, to za prvé. Za druhé, Škodovka exportuje téměř 90% své výroby, k Korejci asi 80%, takže dohromady 85% domácích automobilových výrobků se exportuje. To znamená, doma zavedené šrotovné nemůže mít na pracovní místa a na celkový HDP v České republice. Dobře, žádný ale zásadní co říkáte vliv. Třeba argumentu jenom ministra financí, taktéž bývalého Sobotky, který právě řekl, že díky tomu, že u nás to zahraniční šrotovné pomohlo lidem udržet práci, tak nemůžeme být černými pasažéry v té Evropské unii, ale musíme nejsme také černý. Ho zavést, aby jsme zase nejsme pomohli nejsme černí jiným. Pasažéři. Podílíme se na plánu obnovy a růstu, který kromě jiného já jsem dohadoval v rámci Evropské unie a podílíme se na něm celým finančním objemem s dohodou, že je věcí každého státu, jaké zvolí nástroje. To a šrotovné rozhodně nepatřilo mezi nástroje, ke kterému se zavázaly všechny země Evropské unie. Volili jsme jiné nástroje než šrotovné. Na Slovensku se díky šrotovnému prodalo 30 tisíc aut, které by se pravděpodobně jinak neprodali. Česká republika je dvakrát tak velká země, čili je to zhruba 60 tisíc aut. To znamená práci pro spoustu lidí v odvětví hutním, textilním, pneumatikářském, já nevím, jakých dalších oborech, protože na autě je vlastně všechno. Bože můj, to je tedy to je, závěrečné slovo. Lidovecké závěrečné slovo. To je povzdech nad argumentací pana poslance Urbana. Škoda, že jste si z toho Slovenska nebrali příklad, když tam Mikloš dělal naprosto nezbytné reformy. No, ale já myslím, že teď, když se podíváte na Slovensku, je mu mnohem líp. Tak, dostali jsme se do politické přestřelky. Mně se nejvíc líbí od křesťanského demokrata pořád ještě. To bože můj, to uznejte, pane místopředsedo. Jde o to, jak dlouho to panu poslanci vydrží. Já myslím, že bože můj, asi do smrti. Tak, milí diváci, tolik tedy dnes šrotovné. Příští týden se budeme věnovat tématu, které je velmi závažné, a to je, proč právě v Česku je rekordní počet dětí umístěných v dětských domovech. Proč nejsou více v pěstounské péči? Proč pěstouni nemají zájem o tuto práci? Kde je zakopán pes? Proč tolik dětí tady musíme mít v ústavech? Je to skutečně v porovnání s vyspělými zeměmi zcela neobvyklé. Pokud chcete k tomuto tématu diskutovat, přihlašte se na telefonu 2 61 13 7766 nebo na e-mailu mateslovo@česká televize. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.